udělali čas. Já bych tady chtěla přivítat pana Leoše Součka, který si na nás udělal čas a přijel takhle k nám na fakultu managementu a doufám, že se dozvíte spoustu zajímavých věcí a že to potom použijete i v praxi. Děkuju. Dobrý den, doufám, že mě dobře slyšíte, že mluvím nahlas. Pokud byste chtěli vzadu spát a já vás rušil, tak mi řekněte, já se stlumím a můžete v pokoju spát. Mám docela pochopení. Já se jmenuji Leoš Souček, jak říkala tady kolegyně. Vlastně celý život se pohybuju ve finančním světě, v bankovnictví. Vlastně pracuji pořád v jedné skupině Komerční banky. A když bych to měl říct velmi zkráceně, můj profesní život se skládal 5 let v investičním bankovnictví, kde jsem řídil rizika investic na finančních kapitálových trzích. Pak jsem se pohyboval, nebo pohybuju se téměř 20 let v řízení úvěrových rizik a operačních rizik částečně. Po jistou dobu jsem pracoval v marketingu 3 roky. Zabýval jsem se taky agilní transformací banky a vedl jsem Tribe, to nebyl žádný útvar, to byl Tribe, agilní řeči, Tribe, který se zabýval implementací běžných a spořících účtů taky v online světě. Dneska pracuji 4. rokem v Essoxu jako šéf risku. Mám na starosti řízení úvěrových rizik, operační rizika a obecně rizika Essoxu. Teď se mi to nedaří tady posunout. Chtěl bych to posunout a nejde mi to. Wow. Můžete mi někdo pomoct? To nejde posouvat. To druhé tlačítko? To tlačítko, no. To druhé, zkuste. Pojde? Cože? To druhé tlačítko nefunguje? Nefunguje, jo. Ale opačně, myslím, tady na tomhle projektu. Já mám taky pocit, no, že zkuste to jenom otočit. Předtím to nefungovalo, že? No. Technický problém malý. Musím ještě proběhnout pro druhý. Tak já to můžu klikat jako... Zkuste zatím kliknout, já to zkusím za Budu chvíli. klikat, jo, tady. Nebo spíš myší. Myší. Nebo mám to takhle Tak dobrý, Dobře. Tak já zatím budu klikat myší a hodně skočí tady to. Celý tlačítko zase to nefunguje. Tak moc. Čili Essox. Co je Essox? Essox je především inspirativní příběh, řeknu jako velmi zjednodušeně a nechci být neúctivý, malé firmy z Českých Budějovic, která se nakonec stala velmi významným hráčem na poli consumer finance, na poli financování spotřebního zboží a nákupu aut, kde je velmi viditelná. Její historie je delší než 30 let. Je to člen skupiny Société Générale, respektive Komerční banky a Société Générale. Když se Essox kupoval, tak jsem stál na druhé straně a posuzoval jsem portfolio Essoxu a díval jsem se, jak mají kvalitní klienty. A nakonec jsme řekli, jo, do toho půjdeme a dneska tady pracuju. Máme 270 zaměstnanců, přes 100 000 aktivních klientů, úvěrová expozice je kolem 20 miliard korun, což není zas tak moc. Když jsem pracoval v Komerční bance, tak jsme tam měli jenom na úvěrech nějakých 600-700 miliard úvěrového portfolia. To už je solidní objem. To už něco znamená. Essox je opravdu vidět, když půjdete do jakéhokoliv bazaru nebo půjdete si koupit auto nebo spotřební zboží, tak prostě s tou značkou se setkáte se s ní i v online světě. Jsme vlastně nejsilnější hráč na trhu ojetých aut. Jsme lídr ve financování motorek a obecně ve spotřebitelském zboží nejsme lídr, ale určitě patříme mezi top 3 subjekty na trhu. Zkusíte? Zkusím. Jestli to půjde. Taky to nejde. To nevadí, tak já si tady kliknu dál a pojedeme. Tak, jaký je náš obchodní model? Já to budu srovnávat s bankou, abyste měli srovnání a měli si představit. Tak ten obchodní model je poměrně jednoduchý. Máme 4 produktové řady, úvěry. V podstatě to jsou všechno úvěry na financování automobilů. Tady musím rozlišit to, že my financujeme
nejenom koncového zákazníka, který si přijde někam do bazaru nebo dealerovi koupit auto, ale my financujeme i toho dealera, aby si na ten sklad mohl nakoupit auto. A to ať už od importéra, nebo prostě od těch lidí, kteří ty auta prodávají. Děláme financování spotřebního zboží, zelených technologií, obecně technologií a vydáváme taky kreditní karty. To, co tady nevidíte na rozdíl od banky, jsou třeba depozita, ty my nevybíráme, to bychom byli taky mnohem víc regulovaní. Nemáme žádné investice, nemáme žádný běžný účty, spořící účty, nic takového. Je to opravdu úvěrová společnost, která musí chodit na trh a půjčovat si peníze na trh. Další velký rozdíl oproti bance je ten podstatný, že my nemáme svoji vlastní distribuční síť. Těm lidem, kteří, když přijde do banky, tak se říká obvykle bankovní poradce nebo bankovní manažer. Ten člověk, se kterým když půjdete, tak on s vámi v podstatě drží vztah. Nějakým způsobem vlastně začnete se spolu bavit, jestli stotožníte tu komerční banku nebo tu banku s tou tváří, která s vámi mluví. No tak to my nemáme. My nemáme vlastní distribuční síť, my prodáváme přes obchodní partnery, kteří musí mít na to, aby ten prodej našich úvěrů mohli zprostředkovat, musí mít licenci České národní banky. Pohybujeme se taky v online prostředí. Najdete nás skoro na každém e-shopu a pak prodáváme svoje produkty v online kanálu, kterým se říká e-shop 3. Ta trojka je tam z nějakých historických důvodů. To, co je podstatné, tak jsme ve financování aut strategický partner francouzské značky PSA, což je Peugeot Citroën hlavně, DS, pak korejský Hyundai, vidím, že mi vypadla Kia, ještě Kia. A v nedávné době jsme navázali vztah s čínskou značkou Leapmotor, kteří se začínají objevovat na evropském trhu. A už to není tak, že by čínské auta byly vysmívané jako designem a kvalitou, no a pak designem začínají být velmi jako zajímavý. Kvalitou jsou, abych se troufnul tvrdit, plně srovnatelný s těma evropskýma. Zdaleka už to není tak, že by to byly nekvalitní auta. Jsme poslední pokus ještě. Tak ještě poslední pokus. Ani tohle nepůjde. Nezafungovalo, takže to posuneme, to nevadí. Dobře. Mi do toho Ano? Jak jste tam měl ty kreditní karty, No. já si myslím, že to proč vlastně v Česku nebo obecně v Evropě ten trh s těma kreditníma kartama vlastně není vůbec rozjetý. Je to kvůli legislativě, že nemůže mít třeba takový benefity jako v té Americe? Tak já nevím, jestli ten trh je rozjetý nebo není, já ho považuji za rozjetý docela v evropském měřítku. Když musíte rozlišit, tak především musím rozlišit, o jaké kartě mluvíte. Jestli mluvíte o platební kartě nebo kreditní kartě. Ta platební karta, no v tom je podstatný rozdíl. Platební karta je nástroj, to je opravdu platební nástroj, kdy vy platíte ze svého běžného účtu, kde máte peníze. Když je to kreditní karta, vy máte svůj kreditní úvěrový účet, na který pak splácíte z běžného účtu. Takže na kreditní kartu vás musí někdo už ohodnotit. Když máte v ruce kreditní kartu, tak máte nějakou kredibilitu. To znamená, někdo vás zhodnotil a řekl, já mu věřím natolik, že mu tu kartu dám. A karty, já třeba používám kartu, já jsem typický transaktor, který používá kartu na každodenní, říkal se k tomu day-to-day banking, na platby. Já vlastně tu úvěrovou část vůbec nevyužívám. A pak máte kreditory, kteří jako tu kartu čerpají jako opravdu úvěrový nástroj. To jsou dva základní typy klientů. A když kamkoliv přijedete, třeba v té Americe konkrétně, tak oni se vás ptají, jestli máte kreditní kartu, protože to je o tom, jestli máte tu kredibilitu od té finanční instituce, backslash banky, která vás zhodnotila. Tady v Evropě to tak úplně není, ale co je na kartách jako podle mě největší atraktivní tahoun, jsou různý benefity, které tam máte. A teď samozřejmě záleží, jakou kartu si koupíte, kolik za ní platíte. A když to jsou ty nejlepší karty, tak tam máte úplně luxusní pojištění, naprosto luxusní pojištění pro sebe, pro rodinu, služby, jako že vám seženou lístky do divadla, nebo já nevím. Když se vám někde něco stane, tak vám přijedou pomoct.
pak tam jsou vstupy do letištních salonků a tak dále, tak dále. To jsou ty největší benefity těch karet, a pochopitelně ty platby. To jsou ty evropské, že jo? Ale v Americe to nemáte založeno na tomhle, ale v Americe to máte prostě za tom, že máte různé cashbacky. Jasně, to je zvyklost trhu. A teď je to teda jako regulací, že v Česku nebo v Evropě nejde udělat, že byste měl takové, protože jak dokážu si představit, že kdybyste měl benefity co v Americe, takže spoustu lidí po té kartě šáhne. Jako... Hele, já bych netvrdil, že spousta lidí u nás po kartě nešahá. Já mám jako třeba kreditní karty 2 a co znám jako lidi kolem sebe, tak ty kreditní karty běžně využívají. Nejenom proto, že to je platební prostředek day to day, takže není bankovnictví, ale částečně i kvůli tomu úvěru, ale hlavně ty doplňkové služby, které tam jsou. A to si nemyslím, že by se nějak extra lišilo od té Ameriky. To si opravdu nemyslím. Já jsem ty karty dělal několik let a udělat dobrou kartu, to je trošku umění. Opravdu člověk se musí trefit tomu danému cílovému segmentu do vkusu. A je to nástroj, který je velmi oblíbený. Já vím, že mladí ho úplně nemají rádi. To jsme zjišťovali, že mladým lidem ty karty úplně nevoní. Ale opravdu, já když někam přijedu, vytáhnu kreditní kartu a hotovo tak vlastně po mě vždycky chtějí, abych věděl, jestli jsem schopen splatit. Že já si nemyslím, že by to bylo zas tak velký rozdíl. To si fakt nemyslím. No, když říkáte, že mladí... Já bych s dovolením pokračoval dál, jo. Když tak si pak můžeme povykládat. Jo. Jako, karty nejsou předmětem mojí dnešní přednášky. Můžeme si o tom pak povykládat. Jo. Tak já něco řeknu o trhu. Jak vlastně vypadá úvěrový trh. Tak základem každého úvěrového trhu je to kdekoliv ve světě kritické regulace a dozor. Bez té regulace a dozoru by to dopadlo špatně. Z jednoho prostého důvodu. Protože na tom trhu působí různí hráči, mají různé zájmy a ne vždycky se nutně chovají férově. Navzájem vůči sobě, vůči klientům, vůči institucím. Ten regulátor je tady od toho, i stanovil mantinely a řekl, takhle můžete úvěrovat fyzické osoby, tohle je maximální úroková sazba, kterou můžete vyžadovat, a takhle byste měli posuzovat klienty, abyste je nepředlužovali. Bez těch regulátorů a dozorů, kterým u nás teda je tam vyjmenovaný na začátku, u nás je to Česká národní banka, FAUD, což je Finanční analytický úřad, Ministerstvo financí republiky, ale taky Evropská centrální banka, ta hraje mnohem silnější úlohu než dřív. Bez těchto institucí by ten trh vypadal žalostně. Samozřejmě na tom trhu jsou dominantními hráči banky, kteří hrajou opravdu extraligu, mají velmi silná portfolia klientů z různých segmentů, to je podstatně z různých segmentů, který nabízí široké spektrum produktů od investic po hypotéky, prostě všechno. Naproti tomu tady jsou menší hráči, kteří se specializují na to, co ty velké banky buď nechtějí dělat, anebo prostě neumí, anebo se tím nechtějí zabývat. A zřizují za tím účelem specializovaný nebankovní úvěrové instituce. To jsou ty klasické splátkové společnosti, leasingovky, factoring, různí distributoři produktů. Ti už nejsou jako zřizovaný bankama, distributoři, to jsou pak ti, kteří si ty splátkovky najímají, aby distribuovali jejich produkty. V neposlední řadě, co na tom trhu hodně důležitý, jsou různý profesní organizace. Je to Česká bankovní asociace nebo Česká leasingová a finanční asociace. To jsou všechno profesní asociace, kde se jednotliví hráči na trhu potkávají. Jednak když jste členem, tak máte bonus určité kvality, že naplňujete určitý standardy. Zároveň tyhle instituce vystupují velmi často ve vztahu k regulátorům, když třeba ty splátkovky chtějí něco prosadit do regulace nebo chtějí něco ovlivnit, tak přesně profesní asociace jsou ty, které pak jednají třeba s Ministerstvem financí nebo s Českou národní bankou. Takhle je ten trh obecně strukturován, ať půjdete kamkoliv, tak vlastně takhle to vypadá, pokud je to rozvinutá demokratická země. Jaký je rozdíl mezi bankou a nebankovní úvěrovou institucí? Tak především banka, nebankovní úvěrová instituce, má mnohem méně informací o klientovi než banka. Zaměřuje se na speciální produkty.
Proč má nebankovní instituce mnohem méně informací o klientu? No to je prosté. Protože nemá jeho běžný účet. Banka, když má běžný účet klienta, tak o něm ví úplně všechno. Já ukážu jednu segmentaci klientů, která vychází ze životního stylu. To je přesně o tom, jak klient používá běžný účet a k němu vydanou kreditní kartu nebo platební kartu. Banka má taky svoji distribuční síť, to my nemáme, což je velká výhoda, protože může držet vztah s klientem. U nás je to tak, že vám půjčíme úvěr a ten vztah prostě nedržíme. Banka má víc klientů ve vyšších segmentech, což je přirozený, protože se stará o top affluentní klienty nebo privátní klienty. Být privátním klientem znamená třeba, že máte na depozitech 10 milionů v bance. To už jsou opravdu majitelé velkých firm, CEO a tak. Běžný účet, o tom jsem už mluvil, on je možný i dnes pro nás, pro nebankovky, přes takzvanou regulací PSD2. To PSD, neplést s SPD, to PSD, to Payment Service Directive, je to direktiva o platebním styku. Ta dvojka znamená, že to je její druhý pokračování. My, když nám dá klient souhlas, tak se můžeme podívat na jeho běžný účet, stáhnout si informace z toho jeho běžného účtu a určit, jaký má ten klient příjem. Naplnit tedy regulaci v tom, že když klient přijde, žádá o úvěr, tak my posoudíme jeho úvěryschopnost. Už to není takové to jednoduché potvrzení o příjmu nebo to, že klient nám přinese smlouvu, pracovní smlouvu. Prostě tohle je naprosto elegantní, když se podíváme na běžný účet, identifikujeme transakce, které jsou platem toho klienta a ty použijeme pak pro vyhodnocení jeho úvěryschopnosti. To, co je velký rozdíl oproti bankám, je, že my nemáme depozita. Banka je má a má tedy velmi, velmi levný zdroj financování. Ale protože má ty depozita těch klientů, kdyby ta banka zkrachovala, tak ty lidé o ty depozita přijdou, je mnohem přísněji regulovaná. Mnohem přísněji. A je to jenom zejména kvůli těm depozitům. Jakmile začnete vybírat depozita, hned máte té regulace dvakrát tolik. Už to není regulace o tom, jestli posoudíte schopnost klienta splácet úvěru, který žádá správně. A je to o tom, jestli ta instituce byla robustní a silná a dokázala udržet a přežít externí šoky, zejména u těch systémových bank, což je například Komerčka, ČSOB, Česká spořitelna. To jsou banky, které kdyby padly, tak se otřese celý finanční systém republice. To jsou systémové banky a ty jsou ještě víc regulované než ty. Musí naplňovat mnohem přísnější standardy. Já teď ukážu jedno takový zajímavý graf. To ukazuje vlastně, jaký klienti mají očekávání od bank. Tohle je někdy z roku 2016 nebo 2017, čili je to neaktuální. Mohu si dovolit to prezentovat. Tady jsou určité hodnoty, jako podpora, partnerství, status, racionalita, bezpečí, expertíza. A každý typ klientů vyhledává svoji banku podle toho, jakou má preferenci. Když někdo hledá status, chce říct, já jsem u té banky, tak půjde sem. Tady je trošku jako změna, ta rajvka byla vždycky posunutá k expertíze a ČSOB byla vždycky blízko Komerčce, blízko nám to jsme. My jsme vlastně soupeřili s ČSOB, řekněme před 10 lety, stejný segment klientů, kteří vyhledávali status. Rajvka se tehdy prezentovala jako banka, kde je expertíza, která je specializovaná. Airbank se tehdy prezentovala jako partnerství, nekomplikovanost, to byla M-banka a Česká spořitelna opravdu měla ty klienty, kteří vyznávali racionalitu.
Tady tohle rozložení vlastně ukazuje, o které klienty ta banka se pere. Se vás na něco zeptám. Kdyby se třeba nějaká banka chtěla posunout třeba z bezpečí do partnerství, za jak dlouho si myslíte, že to dokáže? Kolik by to stálo? Co si myslíte? Máte nějaký názor na to? Záleží asi na managementu. Za jak dlouho se to podaří tu loď otočit a změnit to vnímání na trhu? Tak je to o marketingu a komunikaci. Ta cena jsou miliardy korun a ta změna může trvat 3 až 5 let. To je velmi těžké, náročné, drahé, protože vy musíte vstupovat do toho prime vysílacího času v televizi, ve sdělovacích prostředcích. Musíte vyškolit úplně jinak celou distribuční síť, začít se chovat jinak. Jenom ta změna toho chování a té vnitřní kultury, to je třeba rok, 2. A pak nastupuje ta komunikace a média, aby změnili vnímání banky. A je to velmi, velmi obtížné a drahé. Ale dá se to udělat. Dá se to udělat. Příkladem byla třeba Airbanka, která vstoupila na trh. A my, když jsme se dívali na náklady, jaký jsme měli tehdy, tak my jsme jako banka měli ty mediální náklady, mediální komunikace, to znamená vstupu do médií, televize, rádia, tisku, tak jsme měli poměrně nízký, byly to v řády stovky milionů. To byla obrovská komerčka. Airbank, tady vstupovala na trh, ta měla náklady na komunikaci mnohem vyšší, řádově vyšší než my. Řádově. Protože potřebovali oznámit, jsme tady, existujeme, tohle cílujeme, tohle nabízíme, a aby získali klienty, tak o tom museli komunikovat. Museli to tomu trhu vysvětlit, museli říct, jsme tady a tohle vám nabízíme. A to bylo na tomto nejdražší. Je to velmi drahé a velmi náročné. Tak, tady skočím na segmentaci klientů. Jaká je segmentace? Musíme říct, o jaké segmentaci mluvíme. Jestli mluvíme o marketingové segmentaci nebo o segmentaci pro řízení úvěrových rizik. Tak já začnu to, co mi je trošku bližší, to je to řízení rizik. Tam je segmentace ta segmentace v řízení úvěrových rizik je podle typu klienta. Typicky se to rozlišuje na retail, což jsou fyzické osoby nebo podnikatelé. Riziko těchto z těch skupin je úplně jiný a jinak se řídí. Pak to jsou malé střední podniky, to je velmi speciální segment, velcí korporáti, municipality, různý státní instituce a tak dále. No a pak všelijaký specifické instituce, jako jsou, já nevím, nějaký real estate agenti a takovýhle, který určitě potřebují úvěry. Jsou potom velmi, velmi specifický typy klientů. Takový možná vám nejbližší specifický typ klientů je developer, který staví byty. To je úplně speciální segment. Úplně speciálně řídí nějakýma pravidlama. U těch fyzických osob tady se to rozlišuje v podstatě na děti, studenty, mass retail a affluent. Top affluent a privátní. Ty studenti, to je jasný, to jsou středoškoláci, vysokoškoláci. Mass retail, to jsou ti, kteří těch je nejvíc. Mají relativně nízké příjmy, průměrný, řekněme, nebo podprůměrný. Affluentní klienti, to už jsou taková solidně situovaná střední třída. Její horní konec se nazývá top affluenti. No a privátní klienti, to už jsou úplně speciální klienti, kteří jsou v té bance hýčkaný, mají svého jednoho bankovního poradce, který za nima jezdí. Oni mají třeba v té bance, jak jsem říkal, ty depozita 10 milionů nebo příjmy v řádu, roční příjmy v řádu XXX milionů, takže to jsou velmi bohatí klienti a ty dostávají ty produkty v podstatě nejlevněji, protože to jejich riziko, že by bankrotovali nebo přestali splácet, je relativně malý, když stává se to samozřejmě, ale většinou mají velký depozita, který si ta banka může držet jako zajištění. My se pohybujeme SOX, splátkovky tady. Toto je naše doména.
a podnikatele a malé a střední. V tom červení. My se pohybujeme v tom červení. To, co je trošku jiná segmentace, je segmentace pro marketing, protože zatímco cílem řízení rizik je držet pravděpodobnost nesplácení toho klienta, znamená nějakého karambolu, na nějaké přijatelné úrovni a mít to dobře zaplacený, tak cílem marketingu je prodat co nejvíc produktů. To znamená, ve správný čas, správnou formou oslovit ty správné klienty se správnou nabídkou, kterou koupí. Budete se divit, to funguje. Je to matematická statistika a pravděpodobnost a funguje to úplně nádherně. Roky jsme to dělali a byli jsme překvapení, jakých výsledků jsme dosáhli. To je takový jeden z mnoha příkladů marketingové segmentace klientů podle životního stylu. To se rozděluje podle vzdělání, podle dosaženého vzdělání a podle životní aktivity, postoje k životu, podle toho, jak se chováte. Jsou tady nějaké koule, které jsou nějak pojmenované. Každou tu kouli charakterizují nějaké charakteristiky. A kde jsme je vzali? Z běžného účtu a z kreditní karty. Vy jste dneska v kategorii mladí a ambiciozní. Všichni, jak tady sedíte, tak jste bezesporu a nepochybně v téhle kategorii. Dokonce vám řeknu, co vás čeká. Drtivou většinu z vás čeká přesun do kategorie v rozhledu. Tam už začnete potřebovat úvěry, hypotéky, auta, no? Jako tam začnete být zajímavý. Mnozí z vás se stanou premianty. Budou opravdu na špici. Co se týče úvěrů, už je budou chtít selektivně. Zkušení borci, to už jsou vesměs starší lidé na 45 let. Vesměs jejich potřeby jsou saturované. Takže když ten takovýhle použije úvěr, tak to bude velmi, velmi selektivní, velmi. Možná si třeba koupí nějaký drahý auto, si na chvilku vezme úvěr a pak ho splatí. Nebo si pořídí na horách luxusní dům. Jo? Ale že by si byla spotřebitelský úvěr na žehličku, toho ani napadne. Jo? To tam nelze čekat. Někteří z vás spadnou sem, budou takový s rozvahou vpřed. To jsou takoví, kteří budou spíš na té aktivní straně, budou v menších středních městech, průměrný plat, budou opatrní určitě. Že by z vás někdo spadl mezi šikuly nebo běžnou rodinku, to považuji téměř za vyloučené, ačkoliv i to se může stát. Ale ta běžná rodinka, to jsou vesměs lidé, kteří jsou 50% bez maturity, žijou na vesnicích, na malých městech, podprůměrné platy. Šikulové taky 50% bez maturity nad 30 let, menší města, venkov, průměrný plat. No ale běžná rodinka, šikulové, rozletu, to jsou ty segmenty, na kterých se cílí. V rozletu tam budete potřebovat hypotéku. Tomu se nedáte. Pokud nemáte dům po rodičích nebo po babičce, tak prostě tu hypotéku budete potřebovat. Budete si potřebovat koupit auto, tak si vezmete úvěr. Možná budete chtít zařídit byt, zase si vezmete úvěr. Krom toho budete mít karty, budete si na dovolený, když ty karty budou solidní, kreditní karty, budou na nich různé výhody, tak nebudete platit žádné pojištění, protože to všechno na té kartě. Ten segment v rozletu, to je takový, jako já ten segment mám rád. To je krásný období života. Člověk je ještě mladý, optimistický, všechno vidí hezky před sebou.
Jo, splácí úvěry, to moc nedefaultují, splácí jako v pořádku, znamená, nepadají nám mezi ty delikventy. A běžná rodinka šikulové, to je fajn segment, který je fajn z pohledu výnosů a to je vlastně to, co my financujeme hodně, ale i ty v rozletu. Samozřejmě i my financujeme z Essoxu i tady ty premianty, když si kupují třeba nějaký luxusní auto. No, to je jasné. Se nekoupí hned, že by vytáhli z kapsy 5 milionů, když si kupují nějaký Maserati nebo takhle. Ale prostě my ty peníze půjčíme a oni nám je většinou pak v několika splátkách vrátí, protože mají ty výnosy. Podstatný je, že ten životní styl je vlastně určený především vzdělání. Že vy vlastně dneska, když tady sedíte a chodíte do téhle budovy, vy děláte nejúžasnější investici svého života. Když jsem si spočítal, jsem studoval vysoké školy, jsem si spočítal ty náklady, jaký jsem měl, tak jsem zjistil, že se mi to strašně rychle vrátilo zpátky. A poté, co se mi to vrátilo zpátky, tak po mnoho dlouhých let se mi to vracelo každý rok několikanásobně zpátky. Jsem byl tehdy v tom rozletu a bylo to fajn. A tohle vás čeká. Tohle období vás čeká. Samozřejmě to určeno i věkem a určitou saturací potřeb. Čím jste starší, tak tím se ty vaše potřeby saturují. Ti zkušení borci, ti už opravdu spíš investují. Už mají peníze, mají vyděláno, děti už vyletěly z hnízda, už jim nemusí platit školy, mají splacené hypotéky. Je to určeno místem bydliště a výši platu. Ideálně, abych se vyjádřil jako statistik, já bych vám měl ukázat ty vysvětlující proměny jako nekorelované, nezávislé. Ono to tak není. Protože věk souvisí se saturací potřeb, velikost města souvisí s výší platu, vzdělání souvisí s výší platu. Čili ty proměny jsou na sobě nějakým způsobem závislé, ale pro vysvětlení toho, jak vlastně se dívat na tu segmentaci, tak úplně postačuje. Z toho všeho potom plyne tady ta nabídka těch produktů. Běžný účet a kreditní karta nebo platební karta vás bude provázet až do smrti. Toho se nezbavíte a ani není důvod se toho zbavovat. Postupně se zbavíte hypotéky, spotřebitelských úvěrů, možná budete investovat, spořit, ale to už my neděláme, to už nepůjdete do Essoxu. Tak, řízení rizik. Jsou 3 věty. Když tyhle si zapamatujete, tak víte, o čem je obecně řízení rizik. Zároveň je to návod na život. To vám říkám s plným vědomím a zcela vážně, to je skutečně návod na život. To první je, nikdy nevíš všechno. Vždycky se budete rozhodovat, ať schvalujete úvěr, nebo rozhodujete o něčem. Nebudete vědět všechno. Nikdy. To nejde. To prostě nejde. Vždycky se rozhodujete s určitým stupněm neznalosti. Respektive s určitým stupněm poznání. Já bych se zeptal, ale nevím, na co se mám zeptat. No to je to, nevíš, co nevíš. Nebudete vědět, co vám chybí. A to, abyste udělali perfektní 100% rozhodnutí, nebudete mít všechny informace, ale vy nebudete vědět, co vám chybí. Pozor, všechno je jinak. Tohle si musíte připustit. Si musíte připustit, že se můžete zmýlit. Musíte si připustit, že to, co se rozhodnete dnes, zítra může vypadat úplně jinak. Musíte si být vědomi, že se všechno mění. Takže když někomu řeknu dneska ano, a ten úvěr, no tak zítra už mu můžu říct ne, protože se to změní. To se stává. To se stává. Toto jsou 3 takové elementy, které dokonce tohle využívají i tajné služby při posuzování různých hypotéz nebo nějakých různých situací a vyhodnocení toho, jak k ním přistoupit. Já jsem tohle prožil mnohokrát. Vlastně jsem si říkal, když bych měl zkoncentrovat, o čem je řízení rizik a rozhodovací proces, tak je to o těchto 3 principech. Nicméně bankovnictví
Řízení rizik je širší. To není tak jako úplně černobílý. Bankovnictví prostě platí to, že bankovnictví je v podstatě pořád stejný, to se vůbec nezměnilo. Když se podíváte na to, jak fungoval Babylon, Egypt, Řecko, tak to je v podstatě to samé, co dneska. To je úplně nejlepší byli templáři, to byla skutečně první nadnárodní investiční korporace. Když si teda říkali chodí rytíři Krista a Šalamonova chrámu, protože vznikl někde v Jeruzalémě u Šalamonova chrámu. Když se podíváte na to jejich genezi, to je úplně neuvěřitelné. Oni byli založeni někdy 1120. Za 9 let je potvrdil papež jako jejich existenci a oni se skutečně soustředili jenom na ochranu poutníků. A protože sídlili v Jeruzalémě na místě bývalého Šalamonova chrámu, tak si to je název. No, když se podíváte 1146, to je od založení 26 let, tak si představte, že za 26 let ten startup byl schopen financovat celou křižovou výpravu francouzského krále, který na to neměl. To je jako neuvěřitelný úspěch. Oni pak zanikli v pátek 1307, kdy na ně zaútočil ve Francii. A teď, abych se trefil, byl to Filip II., francouzský král. Ten důvod byl velmi prostý. Oni měli obrovskou autonomii, podléhali přímo papeži a uvěrovali francouzského krále, on nebyl schopen to splácet, tak je zničil. Prostě jim šáhl na majetek a zničil je. To, co já připomínám často a je dobrý to mít na radaru, je vlastně, co znamená kredit, úvěr. To je krédo, věřím. Nebo opravdu, já když někomu půjčuju peníze, tak mu věřím. Takové to pravidlo risk managementu je, když toho klienta znám a věřím mu, jsem schopen se s ním prakticky dohodnout na všem. Ustoupím mu, ten úvěr nemusí být tak zajištěný, může být delší, může být větší. Když mu nevěřím, tak jsem hodně opatrný. Banka to znamená lavice, protože tehdy v té Florencii, když vznikly banky medičejských, tak oni v podstatě na začátku seděli na lavici. Ty bankéři, když půjčovali peníze. Takže banka jako lavice a od toho vznikl název banka. No, takže abyste měli tu souvislost. To, co mně se líbí moc, je tady ten obraz, který jsem tady záměrně uvedl. To Quentin Mastis v Louvru, když jsem byl letos v Louvru, loni v Louvru, tak jsem se k němu dostal, se tak na něj díval přes skleněný dveře, protože to bylo zrovna zavřený. Ale tohle je krásný obraz, který ukazuje na věčný spor materiálních hodnot a křesťanských cností. Když se podíváte na toho muže, ten muž váží, má váhy. To je v podstatě symbol i posledního soudu. Váží mince. Má modrou barvu. Ta žena vedle něj, ta si čte Bibli. Tady je v té Bibli je Panna Marie drží Ježíše. Tady je krásně vidět latinský nápis, on to musel zvětšit, který říká, nechť váhy jsou spravedlivé a závaží přesná. Ale podívejte se na ní. Ona si čte takovou knížku a stejně i ten majetek tady takhle jako hádí. Aby to bylo veselější, tak tady je symbol marnosti, což je zrcadlo. Nicméně v tom zrcadle se odráží okno, který má tvar kříže. Když se podíváte pozorně, tak se na něj někdo zvenku dívá. A za nima ta police je zajímavá. Tady je ta karafa, je symbol čistoty nevinnosti. Ta šňůra těch perel nebo skvěl, to je symbol Panny Marie. Tady je jabko, prvotní hřích. Tady v té krabici je zavřená víra, pro kterou na tom obraze není místo. Tady vzadu stojí starší muž, má zdvižený prst a baví se s nějakým mladším mužem. Nevím, co spolu řeší, ale zřejmě mu něco nového jenom předává. No a ten Quentin Mastis se nám podepsal někde tady na tom svitku, tamhle někde podepsaný. Takže to je takový jako krásný obraz, který vyjadřuje podstatu bankovnictví, že je to sice práce s penězi, s materiální hodnotou, ale je potřeba mít na mysli i morální hodnoty. Co je cílem řízení rizik? Cílem
je zajistit dlouhodobou ziskovost, dlouhodobou a udržitelnou ziskovost. Nás nezajímá ziskovost za rok. Mě zajímá, jestli ta finanční instituce tady bude i za 5 let, nebo za 10 let. To mě zajímá. Musíme zajistit soulad s regulací, protože ta je dneska mohutná. Ta Evropa je velmi, velmi přeregulovaná. Zejména po té krizi, která proběhla v roce 2008. To, co my děláme, tak navrhujeme takzvaný risk appetite. To je to, jak je ta instituce ochotná riskovat. Jak moc je ochotná vzít riziko do svých knih. Pokud to má udělat, tak musíme správně ocenit to riziko klienta, správně ocenit hodnotu aktiva. My jsme nefinancovali 100 miliony něco, co má hodnotu 10 milionů. Musíme si hlídat prevenci proti podvodům, protože to je dneska velmi klíčová. To je něco, co tu instituci, ne, že by to zničilo, ale významně to může poškodit. No a obecně hledáme řešení, stanovíme různý mantinely pro biznis. Jaký je rozdíl mezi dlouhodobým a krátkodobým pohledem na tenhle obraz? Tohle je úplně typický průběh ziskovosti portfolia rizikovějších klientů s nízkým úvěrovým skóre. Skóre vyjadřuje, jakou má pravděpodobnost, že přestane splácet. Tady jsou zelené sloupečky, červené sloupečky dolů. Čili zelený nahoru, no to je blbě vidět, červený dolů. Tady ta čára na tom grafu vlevo pak vždycky vyjadřuje rozdíl mezi tím zeleným sloupečkem nahoru a červeným dole. Tohle vlastně jsou výnosy. Ty zelený jsou výnosy a ty červený jsou ztráty. Tady vidíte, že v prvních 24 měsíců to portfolio je ziskový. Každý měsíc, když si vezmete ten zelený minus červený, tak je to kladný. Od 25. měsíce už to portfolio každý měsíc generuje ztrátu větší a větší a větší. Až od 57. měsíce jsou všechny předchozí zisky smazaný a to portfolio je čistě ztrátový, což je vidět tady. A naším cílem je, aby tahle čára, až se to portfolio splatí, byla aspoň na nule. Aspoň na nule. Ideálně ještě výš. A teď do toho vstupuje to, že my to samozřejmě stresujeme a říkáme si, to je optimistický scénář, to je pesimistický scénář. Ale takhle se to různě modeluje a podle toho se vlastně stanovují takzvaná cut-off kritéria, podle kterých klienty odmítáme nebo přijímáme. Další pojem, který je velmi důležitý, je očekávaná a neočekávaná ztráta. Očekávaná ztráta, to je v podstatě průměrná ztráta. Může krásně spočítat, můžete ji odhadnout statistickými metodami. Velmi snadno ji omezíte právě těma scoringovými modelama, že těmhle s těm klientům počím, těmhle už ne. Omezíte ji monitoringem, zajištění. A očekávaná ztráta, protože ji můžete krásně kvantifikovat, tak vlastně se dá pokrýt z běžných výnosů. Takže když má někdo malou očekávanou ztrátu, tak mu dáte lepší úrokovou sazbu, než když má vysokou očekávanou ztrátu. Tomu dáte tu úrokovou sazbu mnohem větší. Na tomhle ale žádná finanční instituce nikdy nezanikne. Ta očekávaná ztráta je snadno řiditelná. To, co je mnohem horší a pro každou banku a finanční instituci může být smrtící, což se mnohokrát v historii potvrdilo, je neočekávaná ztráta. To je to, kdy ten krásný obrázek vám najednou takhle poskočí. Úplně někam jinam, z ničeho nic. Třeba se to ze 6 násobí. Je to vlastně volatilita té očekávané ztráty, směrodatná odchylka, chcete-li. A my umíme spočítat, ale vůbec netušíme, kdy nastane. Ale to, že jednou nastane, to víme. Jenom nevíme, kde. Typickým příkladem jsou realitní bubliny, pády velkých společností, různý skokový změny trhu, přírodní katastrofa, válka. Jo, to jako, když jsem pracoval v investičním bankovnictví, tak objemy obchodu s ropou byly nějaký normální a byla celkem na tom trhu nuda. Pak někde vypukla nějaká válka a objemy obchodu s ropou se najednou zpětinásobily. A všichni ty tradeři se na to těšili, protože válka znamenala krizi, krize znamenala mnohem větší obchody na finančních trzích
a cena ropy šla vždycky prudce nahoru. Takže to jsou přesně tyhle ty situace. A jak ji chcete eliminovat? No ono, těch možností není moc, ale jsou. Především jsou to strategické rozhodnutí. Prostě tohle dělat nebudeme. Tady do tohle z toho trhu nevstoupíme. Respektive tohle budeme dělat pouze za nějaké podmínky. Pochopitelně to omezíte tím, když máte diversifikovaný portfolio, když nejste exponovaný vůči jednomu typu klientů, vůči jednomu typu aktivit, nebo jedné zemi, jednomu produktu a omezujete koncentraci. Protože koncentrace, když máte portfolio někde koncentrovaný, vás může zničit. Tohle se pokrývá kapitálem. Od toho je kapitál ve firmě. Takhle nějak vypadá průběh ztráty. Jo? To je prostě, takhle to vypadá, je to pozorovaný, když se podíváte na trhy, tak se ta křivka prakticky nemění. Tohle je velikost ztráty tady a tady je její pravděpodobnost. Tady je ta očekávaná ztráta, která je, řekněme, nějak snadno kvantifikovatelná a pokrývá se výnosy. Tady je těkavost té očekávané ztráty, což je neočekávaná ztráta, ta se kryje kapitálem. Podstatná je extrémní ztráta. Banky jsou dneska kalibrované na to, aby ta extrémní ztráta nastala s pravděpodobností 0,1% během 12 měsíců. To znamená, z 1000 zdravých bank jenom jedna zkrachuje během 1 roku. Tohle se řeší tak, že se počítá nějaká kapitálová přiměřenost. To je ten ukazatel CAR. Ten vlastně se snaží pokrýt nějakým způsobem tu neočekávanou ztrátu. Dneska minimum je takový, jako je to úzus, že alespoň 8% té neočekávané ztráty, která je aproximovaná těma rizikově váženými aktivama, což je nějaký vzorec, podle kterého se spočítá ta neočekávaná ztráta, tak musí být pokrytá aspoň 8%. Když budete velká banka, tak to nebude 8%, ale dostanete tam systémovou rezervu. Všechny banky mají další 2% proticyklickou rezervu. 2,5% na zachování stability. Takže ve finále dneska se ty banky u nás v České republice pohybují na 16% a jsou naprosto překapitalizovaný ve vztahu, kam by mohly být. Ale ono to se znamená, že ten bankovní trh je velmi, velmi bezpečný. Na rozdíl od jiných zemí, kde banky tu kapitálovou přiměřenost mají mnohem nižší, tak ten český trh bank je poměrně solidní a bezpečný. To, co ještě bych měl říct, co je default. Default je selhání, to znamená, ten klient přestane splácet svoje úvěry a je po splatnosti víc než 90 dní, nebo je proti němu učiněn nějaký právní úkrok, jako bankrot, insolvence, exekuce. Pozor, z toho se musí vyjmout takové ty šikanózní exekuce. Ty ne, to jsou prostě opravdu exekuce nebo insolvence, kdy ta firma je prostě končí, není schopna splácet, nevyrábí, negeneruje žádný zisk. Takže tohle je model, který ukazuje, jak vlastně banky pokrývají, nebo finanční instituce pokrývají ty ztráty. Očekávanou běžným výnosem, její těkavost, nestabilitu, které se říká neočekávaná ztráta, kapitálem. No a tady ty extrémní rizika, ty se vlastně testují takzvanými stres testy, kde se říká, jo, kdyby to nastalo, tak přežijeme nebo ne. Vesměs ty české banky by přežily. Tohle je slide, který nám ukazuje, jak vypadá život úvěru. Tady máte jako dobré portfolio, které splácí. Pak se nastává default, pak nastává recovery proces, kde získáváte zpátky nějaký cash. A to jsou právě ty vstupní parametry do té neočekávané ztráty. To se musí odhadovat na každém portfoliu. Pak, když ji máte, tu pravděpodobnost defaultu, když máte ten konverzní faktor z té nečerpané části úvěru, defaultu ho vyčerpá. Třeba u kreditní karty je typicky ten konverzní faktor 100%. Když klient přestává splácet, tak vyčerpá celou kreditní kartu. Nejdřív ji vyčerpá a pak je konec. To je téměř 100. A LGD je loss given default, ztráta po default. Samozřejmě ovlivňuje zajištění, ty ekonomické podmínky. A z těchto 3 parametrů se vlastně odhadne ta funkce, ta riziková váha.
říká se to anglicky risk weight, český riziková váha, a je ten interval spolehlivosti 99,9%. Jak to vypadá na jednotlivých produktech? Jo? To je docela zajímavé. Když se podíváte na úvěrový produkt, to vás zajímají zhruba dvě, tři věci. Účel, jestli je účelový nebo ne. Samozřejmě ty neúčelový jsou mnohem rizikovější. Jestli je zajištěný nebo ne. Ještě by tady měla být splatnost toho úvěru, ale to se do toho nematá. Když se podíváte vlastně na nejrizikovější produkty, tak to jsou takzvané cash loany. Vlastně využívají klienti, kteří potřebují nutně cash. Chtějí si něcokoliv koupit. To neúčelový úvěr, nezajištěný, takže ten klient to může použít na cokoliv. A tam mám ta pravděpodobnost defaultu, že nebude splácet, je 6%, to znamená, když budete mít dneska 100 klientů, kteří splácí, tak za rok jich bude alespoň 6 po smrti, finanční smrti, a na nich ztratíte 80%. Když to bude, a to je na akvizici nových klientů, když byste si vzal ekvivalent kreditní karta na cross-sellu, cross-sell je, že tomu klientovi prodáte nějaký produkt, třeba na auto, pak mu k tomu prodáte po nějaké době kreditní kartu. Už toho klienta znáte, víte, že splácí, když mu tu kreditní kartu prodáte jako cross-sell, no tak už to není 6%, ta delikvence, ale třeba jenom 0,7%. Ztráta je třeba jenom 60%, byť je to nezajištěný. Nejméně rizikový z tohoto pohledu jsou úvěry, které jsou zajištěný nemovitostí, typicky hypotéka na bydlení. Tam vám z 1000 klientů během 12 měsíců přestane splácet 7, to je těch 0,7%. Ztráta bude možná ne 20, ale 30%, tam někde to bude. Když to bude úvěr na rekonstrukci, tak ten bude nezajištěný. Delikvenci bude mít větší, ale ku podivu ty ztráty nejsou zase tak velký. Ti klienti se snaží nějakým způsobem ohradit. Tohle jsou vlastně to bílé tady, to jsou typicky spotřebitelský úvěry a ty se liší podle typu financovaného aktiva a podle distribučního kanálu. Já tu tabulku nebudu moc ukazovat, protože mnohem zajímavější je tohle. Toto je mnohem zajímavější. Na ose X vidíte pravděpodobnost defaultu. No tady nevidíte na tom slajdu, ale tady je pravděpodobnost defaultu, tady je ztráta po defaultu. Tady nejméně riziková, s nejmenší očekávanou ztrátou je ta hypotéka. Z největší ten cash loan, kde akvirujete nový klienty. Dáváte to novým klientům. Co je zajímavé, co mě překvapilo, že když si vezmu úvěry na auta, na nový auta, tak ty nejsou daleko od těch úvěrů, které jsou zajištěný těma nemovitostmi, protože tam auta dneska jsou jako základ života. To je jak ta hypotéka. Musíte někde bydlet. Bez auta se dneska neobejdete. Protože nám ti klienti, kteří si kupují nový auta, dávají vesměs velký zálohy. Opravdu velký zálohy. Třeba 30-40%. A když ten klient přestane splácet, my tohoto sebereme a prodáme, ta ztráta je na tom autě potom malá. Ty úvěry na ojetý auta, ty mají trochu větší ztrátu a mají trochu větší delikvenci, protože to si vesměs kupují lidi, kteří nemají tolik peněz. Americká hypotéka je hypotéka, kterou vám dáme, to je vlastně neúčelový úvěr, ale zajištěný vaší nemovitosti. Které vy. A když si s těma penězma můžete dělat, co chcete, a typicky si to berou podnikatelé. Ta americká hypotéka se obvykle poskytuje zhruba do 60% odhadnuté hodnoty té nemovitosti. A tak když budete v tom grafu zleva ze spodu doprava nahoru, tak vám roste ta neočekávaná ztráta. Teď schválně. Vypnete si, který ten produkt má nejvyšší neočekávanou ztrátu. Který z těch produktů je z pohledu té volatility nejobtížnější, na který budete alokovat nejvíc kapitálu. Co si myslíte? Který to je? Troufnete si někdo? Je to hypotéka. Je to hypotéka, protože má hrozně nízkou očekávanou ztrátu a proto ta neočekávaná je vyšší. Proto jsou všechny ty realitní krize, ty bubliny. Například od 2008, kdy začalo
v bance, pádem banky, jestli se nepletu, byl to Morgan Stanley, ne, to bylo Morgan Stanley, teď si nevzpomenu, jedné americké banky, která právě poskytovala kreditní deriváty, mimo jiné na hypotéky. A ta neočekávaná ztráta byla prostě pro tu banku zdrcující a semlala to celý trh. Vlastně tím vypukla obrovská krize po celém světě. Jak se to vlastně ta očekávaná ztráta transponuje? Jak se promítá do ceny? Tady máte klientskou sazbu, kterou platí klient, tady vlevo. Z čeho se skládá vlastně ta sazba? Tak nejdřív z těch cost of funds, z nákladů na zdroje. No, tak když máte depozita, tak ty zdroje jsou levný. Když musíte jít na trh a půjčit si, no, tak je to dražší. Tahle cost of funds, ty náklady na finanční zdroje, to je vlastně, když se mění úrokový sazby, hypotéka, všeho na trhu, tak to vlastně tím ten nejčastější důvod je, že se změní cena peněz na trhu, kterou určuje Česká národní banka přes takzvanou dvoutýdenní reposazbu. A když je to dvoutýdenní, tak ona tím může ovlivnit dokonce i ty hypotéky. Tam se to promítá s obrovským zpožděním a ne vždycky je to korelovaný, ale ovlivňuje tím aktuálně cenu krátkých peněz na trhu, no, s krátkou splatností. Když nemáte distribuční síť a máte partnery jako my, tak musíte zaplatit partnerům. To vám taky sebere. Pozor, tohle všechno furt platí klient. Jo. Zbývá hrubá marže, která už zbývá nám. Z té hrubé marže nám něco seberou ztráty. Ať už to jsou ty realizované nebo ty očekávané, ale prostě něco nám sebere ztráta. A to, co zbývá, ta čistá marže, to je to, z čeho my žijeme. Ale musíme zaplatit nejenom naše platy, budovy, elektriku, provozní náklady, všechny, které máme. Ale musíme zaplatit i dividendy akcionářům za to, že investovali kapitál do naší činnosti. Takže ve finále té úvěrové instituci toho moc jako nezbyde. I když vidíte ty obrovské zisky, tak ve finále ty obrovské zisky těch bank jsou hodně tažený tím, že mají depozita, proti tomu mají ty úvěry a velký zisk je generován na tom, že ty depozita mají relativně nízkou úrokovou sazbu. A ten rozdíl zůstává té bance. Jak to vypadá v reálu, tak to vypadá takhle. To je něco, co by se mohlo nazvat jako risk appetit, riskovat a ziskovost. Tohle je vývoj portfolia, ty sloupce znamenají, kolik máte v portfoliu, jaký tam máte objem. Modrý je, že to je objem, který splácí, to žlutý je ten objem, který nesplácí, a to je ten, co generuje ten cost of risk nejvíc, tu ztrátu. Když se podíváte dlouhodobě, tady tohle červený, to je ten cost of risk, basis points, já jsem to nevysvětlil, vy ty ztráty anualizujete, vlastně převedete je jakoby do řeči úrokové sazby a vezmete si třeba ztrátu za rok, změříte ji s nějakým dobrým objemem, pak zjistíte, že třeba ta ztráta je 0,1%, což je 10 basis points. Takže tady těch 72 basis points je 0,72%. Proti tomu máte hrubou marži. Hrubá marže je to, co bylo na tom předchozím slajdu. Vlastně tady vidíte, kolik nám ubírá ten cost of risk z té hrubé marže, se které my žijeme a platíme ještě dividendy. Tady na tomhle portfoliu je to krásný, to je 14%. Na některých portfoliích jsme dokonce ještě méně, třeba 10%. Někdy to může být 20%. Záleží na tom, jestli to je zajištěný, nezajištěný, účelový, neúčelový. Ten risk appetit vlastně se dá vyjádřit i tím, jestli máte ty ztráty pod nějakým dlouhodobým průměrem nebo nad. Tady vzhledem okolností je to teďka nějakou dobu pod, ale tady vidíte 2021, byl dopad vysoké inflace tady, nebo covidu, tak tady vlastně ty ztráty byly trochu větší. A tím, že když se poměřujete svoje ztráty s nějakým dlouhodobým průměrem, tak vlastně určujete, jakou máte chuť riskovat. Když do toho budete chtít šlápnout, tak já samozřejmě můžu těma cut-off kritériima, který jsem vám ukazoval, tohle takhle tu červenou čáru zvednout a zároveň zvednout tu zelenou čáru. Tak, aby třeba ten poměr, že ta ztráta spotřebuje
x% hrubé marže šel ze 14% na 20. A teď jde o to, že si spočítám, když mám tady teďka zbývá mi 520 minus 72, jestli mi třeba zbyde 600 minus 100. Ve finále mi zbyde víc. Jestli mi to za to stojí nebo ne. Jsou obchodní rozhodnutí. Ale řídí se to přesně tak, jak jsem říkal. Díváte se na ty anualizované ztráty, díváte se na tu hrubou marži, která vám zůstává. Říkáte si, kolik mi z toho zůstane, co s tím můžu dělat. Můžu to ještě zlepšit, ten poměr. Můžu si dovolit jít do rizikovějších klientů a dát jim mnohem vyšší úrokovou sazbu. Jistě můžu. No ale pozor, ty rizikovější klienti mi začnou padat, ta neočekávaná ztráta u nich je obrovská, takže aby se mi nestalo, že 2 roky tady budu mít pěkný zisky, 3. rok přijde krize a všecko zmizí. To se může stát. To je nebezpečí tady téhle politiky. No, abyste měli představu, jak to vypadá, tak tady to je ten cost of risk dlouhodobý, čili to je očekávaná ztráta. Tak vidíte, že u těch hypoték je to třeba 10, 15, 20 bodů. Úvěry na rekonstrukci jsou trošku vejš. Tohle jsou úvěry, když financujeme dealery, sklad, ten captive floor plan. Ten captive to znamená, že tam je importer. To je poměrně málo riskový, protože captivní financování je to proto, od slova captive jako zajetí, protože ten importer drží jak ty svoje dealery, které prodávají jeho auta, zároveň financující instituci, která jim poskytuje peníze, docela jako pod krkem. On má velmi silnou roli a zároveň tu finanční instituci chrání, což je jako fajn. Tak proto jsou tady poměrně nízké ztráty. Když se podíváte úvěr na nový auta 20 basis, to znamená 0,2%, americká hypotéka už je 2x rizikovější, ojetý auto je 60. No a když se podíváte třeba na ten cash loan na akvizice, tak to může být 500 až 1000, jen to figne. Záleží, jaký máte apetit riskovat a jakou máte úrokovou sazbu. Tady je kreditní karta, když děláte akvizice přes kreditní karty, 400 basis je, to znamená 4% běžný. Když si vezmu kreditní kartu cross-sell, tak to bude určitě pod 100 bodů. Když vám dám nějaký úvěr, třeba hypotéku a pak za čas, nebo auto, a za čas vám dám kreditní kartu, tak už ta ztráta není tak velká, protože víme, že splácíte. Tak takhle vypadá ta očekávaná ztráta. Tohle všechno se započítává do té úrokové sazby. A princip je takový, že ti klienti, kteří splácí, tak musí splatit ztráty na těch špatných klientech. Jinak bychom to nedělali. Tak to je. Tak to je. Co určuje riziko, to jsou jako nějaké příklady. A já jsem si tady zvolil segment občanů. Začnu s tím nejjednodušším, co vás zajímá, to je to vzdělání. Vysokoškoláci obecně mají mnohem menší míru delikvence, mnohem menší, než někdo, kdo má základní vzdělání nebo střední školu. Když si vezmu sektor, ve kterým pracujete, tak když to jsou anticyklické sektory, který prostě potřebujete pořád, pohřební studia. Výroba jídla, cokoliv, co je denní potřeba, tak to jsou poměrně málo rizikové sektory. Naopak ty procyklické, což jsou hotely, restaurace, služby, miskovy, zavřely se hospody a čišníci byli bez peněz. No. Takže to taky určuje. Co je zajímavé, takže určuje vaše riziko i to, jestli máte penzijní spoření nebo investujete. Prostě jestli myslíte na budoucnost. Jakmile myslíte na budoucnost, tak vaše očekávaná ztráta je mnohem menší. To, co taky je poměrně zásadní, tak je stav, jestli jste ženatý, rozvedený, svobodný. A když se podívám na historickou platební morálku, tak to je jeden z klíčových ukazatelů budoucí delikvence. Opravdu je to tak, že když máte úvěry bez delikvence, když ten klient měl několik úvěrů, to samozřejmě může být delikventní ten klient. Ale ta šance je strašně malá. Naopak, když máte klienta, který nesplácel, nebo byl víc než 90 dní po splatnosti během posledních 3 let, tak ta pravděpodobnost, že přestane splácet během následujícího roku, je třeba 6, 7, 8%. To je výrazně vyšší. Můžu se zeptat? No? To spoření, nebo jako ty investice počítají se jenom jako ale v rámci banky, nebo i když prostě třeba u jiné společnosti kupujete akcie? To záleží, jaký máte přístup k informacím. Když jste členem skupiny a posuzujete klienta, tak vy se o tom klientovi dozvíte, jestli má spoření v té dané penzijní společnosti nebo stavní spořitelně ve skupině. Už se to nemusíte nutně dozvědět, když je mimo tuhle skupinu,
Ale když byste si šáhli na jenom účet a identifikujete tuhle platbu, tak samozřejmě se to projeví. Bavíme se teda jenom o DPS a DIV, nebo i o investicích? To je jakýkoliv, to je úplně jedno. úplně. Tam jako když tam naopak identifikujete, že ten klient má třeba 10 sázek za měsíc, nebo 30 sázek, nebo 15 mikroúvěrů, tak to je jako, ta delikvence je tam klidně 20-30%. Jo. A ještě z pohledu toho, jak se na to dívá ta banka, No. tak jako mladý člověk, jako je lepší, když třeba bych si teď bral jako hodně bezplatných úvěrů a vy vidíte, že to splácím, nebo naopak, když si řeknete, ale on si tady prostě za ty úvěry kupuje třeba nesmyslně lednici. To se dost jako řeší a zajímalo mě vlastně, jak vy to posuzujete. Tak, Jak vypadá nejlíp? Dala pragmaticky, když budete ty úvěry splácet, tak to bude pro vás lepší. Nikdo nebude řešit, na co jste si to vzal. V momentě, kdy přestanete splácet, nebo budete mít nějaký škraloupy, já to tady ukážu potom, dostanete se na individuální posouzení, tak už je bude zajímat, na co jste to použil. Jo? Čili do té doby, když splácíte a máte dobrou úvěrovou historii, tak to v zásadě je pozitivní. Jakmile těch úvěrů máte hodně, až začnete kapitát, tak to už je oranžová. Takže prostě pro mě lepší pro mladého člověka brát si nějaké ty bezúročné úvěry, abych ukázal bance, že jsem... Ale pro vás je úplně nejlepší mít kreditní kartu. Jsem tam vyčerpat, splatit, to je běžný. Jo. Splácet hlavně telefony, protože já tady ukážu, my se díváme i na vaše platební disciplínu, jak splácíte telefony, máte faktury. Samozřejmě to můžou splácet za vás rodiče, ale máme registr SOLUS, já o něm budu mluvit. A v tom registru SOLUS vznikl původně jako databáze mezi telekomunikačními operátorama, kde dávali klienty, kteří nesplácí faktury za telefon. Takže tohle všechno je jako tohle se k tomu dostane. Takže kde to jsme? No, takže ta historická platební morálka je poměrně velmi silný prediktor a na to se každý dívá. To, co je ještě zajímavé, co mi nedá, abych se tady s vámi nepodělil, poznatek je, že riziko klienta velmi, velmi závisí na distribučním kanálu. Když klienti přichází do obchodu, žádají si o spotřební zboží, nebo o to samé spotřební zboží žádají klienti přes online kanál na e-shopech, tak ty, kteří přichází obecně přes ten online kanál, jsou nesrovnatelně rizikovější, 2krát rizikovější, no a i 3krát, než ti, kteří přijdou na to obchodní místo. A je to proto, že na tom online světě jsou ti, kteří mají třeba problémy a zkouší rychle, kdo jim půjčí nebo kde si to můžou půjčit. Většinou na ty fyzické obchodní místa, do Datartu nebo kamkoliv, když jde někdo a chce si půjčit úvěr, tak je mnohem kvalitnější, než ten, kdo se pohybuje v online světě. Navíc ten online svět je vystavený hodně jako riziku podvodu. To samozřejmě neznamená, že když byste šli žádat online světa na e-shop, že vás na instituce zamítne, to ne, jako, no, ale v tom online světě se vyskytuje mnohem víc rizikovějších klientů. A máte tam i podvody s identitou. Teďka se hodně používá pro identifikaci Bank ID. My už jsme zaznamenali první podvody na Bank ID, což jsem téměř odmítal věřit, že je možný, aby byl podvod. No a bylo to v rodině. Někdo zneužil bankovní identitu jiného člena rodiny a zažádal si úvěr a ten dotyčný samozřejmě o ničem nevěděl. No a pak jsme na to přišli. Takže i takzvané téměř bezrizikové ověření klienta přes bankovní identitu má svá rizika. Třeba v tom online světě chceme 2 dokumenty a selfiečko. Jsme si srovnali, to srovná stroj, ten obličej s tím občankou, jestli to je stejný obličej. Jsou tam mnohem přísnější kritéria, protože tam žádá ta prime populace. My jsme svého času říkali ninja. Ninja znamená no income, no job, no assets. Žádný příjem, žádný majetek, žádný zaměstnání. Takže těch je tam plno. To, co omezuje riziko, je platba předem. Když chcete po někomu dát třeba 20-30% zálohu, tak jednak to omezuje ztrátu, ale zároveň i drží toho klienta motivovaného, aby splácel.
A tady je vidět, když se podíváte, tady je delikvence na tom obrázku a zamítání, takže třeba černý elektron na fyzických obchodních místech, to je ten POS znamená point of sale, je méně rizikový než černý elektron na e-shopu. To samý bílý elektro přes e-shop je tady malá tečka a bílý elektron na POSu na obchodním místě je tady. Pola jsou téměř stejný, i když přes ten e-shop jsou rizikovější. Nábytek má taky jako stejnou delikvenci, ale za cenu vyššího zamítání. To je to proto, že do toho online světa chodí hodně takových jako rizikových klientů. Ještě vám ukážu riziková aktiva. Tady je vidět, že ty nerizikovější aktiva jsou vlastně motorky, mobilní telefony a černý zboží. Já nevím, proč to černý zboží, ale je to tak. Prostě motorky jsou obecně rizikové aktivum. Když se podíváte tady, toto je delikvence, poskytnutí úvěru, od poskytnutí a tady je zamítání. Tak nejhorší je ten červený roh nahoře, protože tam je vlastně nadprůměrná delikvence, přestože hodně zamítáme. Jako hodně zamítáme a stejně to padá. Když to tady v tom zeleným, tady téměř nezamítáme, to delikvence je přesně. Super. No. Takže tohle je takový jako zajímavý, ono to vlastně je logický, protože když něco potřebujete denně k životu, nábytek, zahradní technika, služby, prostě něco, co potřebujete denně, tak to prostě hlídáte a splácíte. Když to třeba ty mobilní telefony, motorky, černý zboží, to už jako jsou aktiva, které nutně, mobil potřebujete, ale u těch mobilů je to hodně tažený i pod vodama, ale třeba ty motorky, to je specifický subsegment lidí, kteří si kupují drahé motorky a pak na to nemají na splácení. To jako to víme. Těch je tam poměrně dost. Takže to pak samozřejmě mají dražší ten úvěr. No ale riziko obecně závisí na aktivu, na financovaném aktivu, to je ten vzkaz. Když byste financovali hypotéku, jako nákup nemovitosti, tak samozřejmě ta delikvence bude mnohem nižší. Jak vypadá schválení versus zamítání, no tak vždycky je to schváleno, zamítnuto, pak je něco, co je nedokončeno. Prostě ti klienti z nějakého důvodu odpadnou, to je ten obrázek nahoře. A úroveň zamítání se liší podle toho, kolik tam máte těch špatných klientů. Zase neúčelový hotovostní úvěr v online světě, tak tam zamítnete v pohodě těch 70%. Když je to spotřebitelský úvěr na e-shopu, tak 40%. Když to bude na prodejním místě, tak jenom 20%. Jo? To je prostě rozdíl mezi tím obchodním místem a tím e-shopem. Na tom online světě jsou prostě tam hodně rizikových klientů. Podívu u nových aut se tolik nezamítá. Tam si pro ty nový auta chodí bohatší klienti. A tam, když se zamítnete, to teda fakt musí být. A ta delikvence je i tak hodně nízká. Co je zajímavé a podstatné je, že když se zamítá, tak se zamítá většinou na vážné negativní záznamy v registrech. To znamená, že ten klient už má nějakou špatnou úvěrovou historii. 20% prostě se zamítne na tom, že ten klient jako na to jako opravdu nemá. Když se vezmou jeho příjmy versus náklady, tak to, co mu zbyde, tak už mu nezbývá na tu měsíční splátku. To zamítání závisí na tom typu produktu a taky na tom aktivu a distribučním kanálu. To už vlastně opakuju, co jsem říkal. Se zkusím posunout dál, abyste viděli, jak funguje ten proces. Tohle je obecný rozhodovací proces, který funguje všude, na všech segmentech a nejenom v bankovnictví, všude. Klient přijde, získáváte informace o klientovi, pak dochází k automatickému posouzení. Z toho jsou automaticky odmítnutí klienti, kterým se to nedá poskytnout, třeba jsou aktuálně po splatnosti, nebo zamítají se klienti, kteří byli více jak 90 dnů po splatnosti, co poslední rok, 2. No a pak je taková šedá zóna, která říká, tady je potřeba se rozhodnout a podívat se na to individuálně, jestli tomuto klientovi schválíme nebo ne. Ještě jsem zapomněl říct, samozřejmě v tom automatickém posouzení může být schváleno taky jistě. Jo? Ten automat taky může být schváleno, nebo to těm nejhorším řekne ne. A pak tam, kde si nejsme jistí, tak říkáme, je třeba, aby se na to podíval člověk a ten pak individuálně rozhoduje. Takhle to funguje v podstatě úplně ve všech segmentech, ve všech bankách. A říkám, nejenom v bankovnictví, to je prostě klasický rozhodovací proces. Tady už se dostanu na tu otázku, která tady byla. Tady 3 segmenty, fyzické osoby, podnikatelé, právnické osoby.
Když se vezmete fyzické osoby, tak tam je ten proces maximálně zautomatizovaný. Se třeba 60-80% rozhoduje automatem, zbytek individuálně. Podnikatelé, ty fyzické osoby podnikatelé, to je doslova šedá zóna, to je segment, který se nejhůř posuzuje, protože jejich daňové přiznání neodráží realitu. Takže tady je dobrý mít přístup k běžnému účtu a vidět vlastně, jak se ten klient chová i na běžném účtu. No a pak právnické osoby, to je v podstatě automatizované rozhodnutí, kde vždycky ten automat zkontroluje člověk u těch korporátů. Vždycky. Jo. Takže nejvíc automatů tady, automat s lidskou kontrolou tady a tady šedivá zóna, která se nejhůř posuzuje. Teď ty úvěrové registry. To je velké bohatství České republiky, že máme BRKy, což je bankovní registr, NRKy je nebankovní, oni jsou spojený. Pak máme SOLUS, pak máme ještě Telcoscore, insolvenční registr a registr exekucí. Tak v bankovním registru jsou zaznamenány všechny vaše úvěry, které jste si vzali, a je tam celá splátková historie. To se prostě reportuje. Banky ze zákona musí reportovat do bankovního registru. Takže když si tady mladý muž vezme hypotéku, tak tam bude celá jeho splátková historie a ještě 4 roky poté, co ji splatíte. Pak se to smaže. Když to bude v nebankovním registru, tak to je pro nás nebankovní instituce, to je to samé, to jsou naše produkty, zase je tam celá úvěrová historie. Ty bankovní a nebankovní registry jsou spojený, takže když se zeptáme klienta, který přijde k nám žádat nebankovní instituci o úvěr, tak budeme vědět, jak se chová i třeba na hypotéce. Takže tady je pak druhý, čili toto je BRKy, NRKy, jsou registry, které mají historii splácení klienta na úvěrech, které poskytly buď banky nebo nebankovní instituce. A pak je tady registr SOLUS, který je velmi zajímavý. A tam je vlastně celá vaše platební historie. A to je negativní registr, takže ne celá, tam se reportují neplatiči. Takže když nebudete splácet svoje telefony, faktury za svoje telefony, tak se ocitnete v registru SOLUS. Ale to není jenom o telekomunikačních operátorech. Tam jsou veškeré energetiky, veškeré plynárny, voda tam je, elektrika. Takže když nebudete splácet za tyhle základní věci, že nebudete splácet faktury za elektriku, plyn a vodu a telefon, se ocitáte okamžitě v registru SOLUS. A zeptám se to jako, když prostě třeba měsíc nezaplatím, není to třeba, když jako... Je tam nějaká tolerance. Tam je tolerance. To je tolerance. To je jako... se na to musel vykašlat, není to, že zapomněl. Jo, ne. To když můžete mít jednorázovou posplatnost a když jako dlouho splácíte, pak máte jednu posplatnost a pak jedete, tak vlastně to nic není. Jo? To musí být jako, buď je to často, pak je to takový ten lajdák, anebo je vidět, že to roste a že se něco děje. Ale jako jednorázový posplatnosti to není problém. No. Ale podstatně je, že zatímco na tom BRKy, NRKy máte úvěrovou historii na úvěrovém trhu, tak v tom SOLUSu máte historii, jak splácíte faktury za elektriku, vodu, plyn, za energie a za telekomunikační služby. Je to velmi silný prediktor, ten SOLUS. Je to velmi silný prediktor. Ten ISIR, to už jsou vysloveně insolvence, to je registr insolvencí, aktuálně insolvenci, a CEE jsou exekuce. Vlastně to sami využíváme tady u podnikatelů, u právnických osob využíváme centrální registr úvěru, který je u ČNB. No, když si vezmu statistický model, tak vlastně tohle všechno se dá krásně zpracovat statisticky. Tady taky, ale je to takový jako u těch podnikatelů, není to úplně jednoduchý. No a tady u právnických osob to jsou vždycky model finančních dat a nefinanční informace. Výše úvěru se pak vlastně rozhodne podle toho, jakou máte, kolik vám zbývá při stávajících nákladech a příjmech na splátku toho daného úvěru. Když jako jste schopni splácet, tak ten úvěr dostanete. Já tady jenom ještě skočím dál, jak vlastně vypadá to posouzení. Když přicházíte, žádáte úvěr, dáváte informace bance, eventuálně souhlasy, a banka pak provádí to úplně první, co se děje, že prověřujeme, jestli jste, kdo jste, jestli nejste terorista, jestli nejste na sankčním seznamu. Říká se tomu KYC a znamená to Know Your Client. Prověřuje se identita klienta z pohledu sankčních seznamů,
a jako na základě ID dokumentů občanky, jestli nejste hledaná osoba, banky všech mají povinnost dělat. Pak se zkontrolují ty úvěrové registry, o kterých jsem teď mluvil. Tam hodně klientů vypadne. Pak se dělá kontrola podvodů. Se kontrolují například předkládané informace, jestli jsou konzistentní, nebo se srovnávají s obvyklými hodnotami předkládané informace, taky způsob, jaký je předložíte. Když jste v online světě, tak dokonce počítáme statisticky fraud score. To je velmi zajímavý, když vyplňujete žádost, ten stroj měří třeba rytmus vyplnění žádosti. Jak vyplníte? V momentě, kdy začnete nějak být nekonzistentní, přerušovat to, začnete měnit ty data, tak to fraud score roste, když překročí nějakou hladinu, tak už ten klient musí jít na individuální posouzení a už mu žádný automat neschválí žádný úvěr. To už nejde, už je to podezření na podvod je vysoký. Pak se vypočítá, tady mělo být správně úvěrové skóre, maximální limit, který se klientovi nabídne. Případně se mu ten limit nabídne s nějakým omezením, jako třeba platba předem, nebo chceme spolužadatele, snížíme ten limit, chceme zástavu toho financovaného aktiva. Pojištění po něm chceme, jo, jako to už pak je. Takový model vlastně vypadá takhle. Typicky, když se podíváte na to úvěrový skóre u fyzické osoby, tak je to ty demografické data vzdělání jako první, pohlaví to brzo zmizí kvůli diskriminaci, věk, rodinný stav, sektor zaměstnání. Pak jsou ty data z registru, aktuální postplatnost, historická platební disciplína na úvěrech, platební disciplína v telekomunikačních službách, v energiích a hlavně, jestli ten klient nebyl někdy nějak vysoce delikventní. Finanční chování, to jsou vlastně depozita, investice, existence spoření a tak dále. Rizikové finanční faktory. Tohle bych řekl, že je takové jako klasické skóre, které se používá, ještě asi dlouho používat bude. Hodně teďka se experimentuje s umělou inteligencí. Umělá inteligence je zatím nepříliš vyvinutá, nelze na ní spoléhat, je taky přísně regulovaná. A když byste ji chtěli použít pro úvěrové skóre, tak je to možné, ale patří do kategorie vysoce rizikových systémů. Obecně ten zákon Evropské unie o umělé inteligenci z roku 2024 kvantifikuje ty systémy posuzování jako naprosto nepřijatelné, vysoce rizikové, omezené riziko, minimální riziko. Takové to omezené riziko je, když voláte někam a mluví s váma chatbot. No, tak tam jako, co je nepřijatelné, tak je takzvané sociální inženýrství. Jako někde v nějaké diktatuře byste mohli každému přizadit nějaký sociální skóre podle toho, jak se chová na sociálních sítích, podle toho, jaký má politický názory, podle toho, do jaké sociální skupiny patří. A pak byste řekli, no tak když dosáhl tohohle sociálního skóre, tak může jít na výlet do zahraničí třeba. Jo? Tak to je zakázané, to se nesmí dělat. Stejně tak je zakázané, že ta umělá inteligence vám nesmí podsouvat pod prahu informace a ovlivňovat vaše názory, což jde dělat velmi snadno. To se nesmí a patří to do kategorie zakázaných jako využití umělé inteligence. Ono se to stejně asi děje, zejména v diktaturách se to dá velmi snadno zneužít. Ale naše kreditní skóre patří mezi, je povolené, ale je vysoce rizikové, čili je přísně regulované. A ta regulace spočívá v tom, že když budete využívat umělou inteligenci pro rozhodnutí, tak musíte tu umělou inteligenci nějakým způsobem zdokumentovat. Musíte prostě napsat dokument, a popsat, na jakých principech funguje, co zohledňuje a tak dále, a tak dále. Musí tam být jako určitá transparentnost. No. Nesmí to být nějaký chuchvalec informací, který vám nějaký black box, který vám řekne ano, ne. Je naprosto nutný, aby tam byla auditovatelnost. To znamená, když se podívám zpětně, řeknu, proč jste zamítli tohohle klienta. Musíte říct tohle. Ne, že umělá inteligence rozhodla. Ne. Ale už by vám hrozilo tady ta pokuta. Jo?
Vždycky se na to musí podívat člověk, na umělou inteligenci, na to rozhodnutí a říct, jo, dobrý, souhlasím nebo nesouhlasím a měním rozhodnutí. Navíc uživatelé mají obecně právo dneska na vysvětlení rozhodnutí automatem. Je to automatické zamítnutí, tak ten člověk se může pozvat mu klienta, požadovat vysvětlení. Čili umělá inteligence se využívá, ale zatím velmi omezeně. Kde ji lze využít, tak je to třeba při odhalování těch podvodů. Ale vždycky v našem finančním světě, pokud jde o rozhodnutí dát úvěr, tak je tam nutný, aby tam byl ten dohled člověka. Bez toho to nejde udělat. Čili využití umělé inteligence je regulovaný a ještě dlouho bude. A sám jsem zvědavý, kam se pohne. No to vám možná řeknu až příští rok. Si to trochu zase odstuduju a svět se pohne dál. Tak to je za mě všechno dneska. Jestli se chcete ptát, tak se ptejte. Jestli ne, tak vám přeju hezké odpoledne.